Tak jsme zpět. Teďka nás čeká Naya 2.0. A Jirka se rozhodl, že odpoví na to, co nového přinese a co starého vezme. A kdy to bude. A na tyhle všechny otázky odpoví Jirka Pudil, frequent flyer mezi backendy v PHP a frontendy v TypeScriptu. Tak měli jsme se vidět. Já tě vidím pořád. Výborně. A vidíš publikum? Vidím tebe, vidím tam Davida. Výborně. A už vidím i sebe na streamu. Tak budu sám sobě publikem. My jsme se domluvili, že budeme dělat Jirkovi publikum, aby se tady necítil tak sám. Tak se nedivte, že jsme tady zůstali. Je to pořád Jirkův talk. Takže Jirko, já ti předávám slovo, je to tvoje. Děkuji, děkuji za uvedení. A přesně tak, jak jsi řekl, budeme si povídat o Naya 2.0. Naya od začátku byla koncipovaná jako moderní knihovna pro Ajax v Nete frameworku, podporu Ajaxu v Nete frameworku, protože Nete jako takové žádné řešení nenabízí, žádné frontendové řešení. A na začátek uvedu nějaká čísla. Za minulý rok 2019 NPM uvádí přes 8000 stažení, což je meziroční nárůst o skoro 90%. Takže z toho mám velkou radost. Můžeme se samozřejmě bavit o tom, co to číslo vypovídá. Určitě tam jsou i stažení z CI serverů. Určitě, ale na druhou stranu spousta lidí má Naya staženou jako balíček třeba z GitHubu a nepoužívá vůbec NPM. Další číslo za první tři měsíce letošního roku. Naya zaznamenala přes 2500 stažení. A meziročně oproti prvnímu čtvrtletí loňského roku, to je nárůst o víc než 300%. A nevím, co se stalo. Asi spousta lidí se o Naya dozvěděla, začala ji používat, vyzkoušela ji. Dělal jsem si teď v tomhle týdnu takový malý průzkum, kde mi lidi z těch 17 odpovědí, z těch 17 respondentů, kteří mi řekli, že Naya používají, tak 10 by jí doporučilo úplně všema 10. Zjišťoval jsi to proč? Jo. Ptal jsem se, co se jim na té knihovně nejvíc líbí. A hodně odpovědí bylo ve smyslu, že je fakt jednoduchá, že dělá, co má a neháže klacky pod nohy. A funguje. To se tam objevovalo několikrát. To je vlastně zajímavé měřítko, že software funguje. To je jako Tracy. No, mě samotného překvapilo, že Naya už vyvíjím od roku 2017, už skoro 3 roky. O 2,5 roku teď. No, možná přes 3, protože 10. září 2017 vyšla verze 1.0, jako první stabilní. A dneska už máme verzi 1.8, která vyšla před necelými 2 týdny. A nejspíš bude poslední v té jedničkové řadě, protože už chystám nějakou dobu a teď finalizuju ten release 2.0. A hlavní cíl té verze 2.0 je udělat z té moderní Ajaxové knihovny ještě modernější Ajaxovou knihovnu. Protože, jak asi sami víte, pokud děláte něco v JavaScriptu, tak ten IT svět a JavaScriptový svět obzvlášť je nepřející těm slovům moderní, protože co je moderní letos, tak za 2 roky už nebude. Takže to je takový aktualizační release. Ona ta Naya 1 byla hodně inspirovaná i knihovnou Nete Ajax.js, jenom z ní vlastně odsekala jQuery. Ale ty myšlenky jsou tam hodně stejné a některé už jsou dneska překonané, řekl bych. Takže ta 2.0 bude takový aktualizační release, který to trošku uvede do toho stavu, v jakém se webové aplikace píšou dneska. Zároveň trošku smutná zpráva. To rozbije hodně zpětnou kompatibilitu.
A to tak, že to nebude jako u CDčka, že když se přestali instalovat mechaniky do notebooku, tak jsme si prostě koupili externí, nějak to zalepili a pořád jsme mohli používat CDčka. Tu na 2.0 si představu spíš jako Wi-Fi, internet. Najednou nepotřebujeme vůbec CDčka, protože máme nějaký standard, který funguje lépe, efektivněji, jinak trochu, ale bude tu s námi dlouho. To si od té verze 2.0 slibuju, začínám tam používat technologie, které se teď ustalují, takže jistá šance, že s námi budou nějakou zase delší dobu oproti těm technologiím, které používala Naya 1, které tak jako dojížděly. Takže ta premisa je, že Naya bude těžit z toho, co máme dneska, a já doufám, že to, co máme dneska, tak už se bude nějakou dobu zase jenom vyvíjet a vylepšovat a nepřijde za 2 roky něco úplně revolučního, co by si vyžádalo další předpis. První a nejdůležitější z těch věcí je Fetch API. Na jedna používala XML i HTTP request, což je věc, která je strašně stará a dneska už překonaná. Dneska snad ve všech prohlížečích už je podporovaný fetch, což je jedna funkce, jednoduchá, ale zároveň je to API dostatečně robustní, dá se dostatečně rozšiřovat, využívá promisy a další podobné mechaniky moderního JavaScriptu. Takže na to je to postavené. Další velká změna v Naya 1 s ohledem na to, co tehdy uměli prohlížeče, tak celý ten systém událostí byl takový trošku poslepovaný a nedokonalý. No, on fungoval, ale Naya 2.0 to uvádí trošku víc do souladu se standardy, takže zatímco předtím tam byl použit takový nějaký divoký polyfill a ty události byly nějaké objekty, které se rádo vytvářely jako události, tak Naya 2.0 skutečně využívá ten samý interface, jaký implementují třeba DOM elementy. Takže tak, jak jste zvyklí si navěsit událost na kliknutí na tlačítko, tak bude fungovat události i v Naye. Ty události budou reprezentované těmi event objekty, event střídami v JavaScriptu. A do třetice jsem trošku překopal API pro rozšíření, protože to bylo taky té jedničce sešité trošku horkou jehlou. Hodně divoce se tam manipulovalo s konstruktory těch rozšíření. Takže to jsem trošku odboural, trošku to zjednodušil. A je to další BC break, ale říkám si, že když už vychází teda ta dvojka, když už si to můžu dovolit a těch BC breaků se tam dělá víc, tak to radši udělám za ráz. No, zpráva, která z toho průzkumu mi vyplynula, že to tak polovinu lidí možná potěší, polovinu ne. Naya 2.0 nebude oficiálně podporovat Internet Explorer. Vůbec. Nestojí mi to za to, protože i ta jedenáctka už je strašně stará, už i Microsoft nad tím láme hůl. A spoustu věcí, které v Naya využívám, tak už neumí. Tímhle nechci ale na druhou stranu říct, že to v IEčku nebude fungovat. Myslím si, že když doinstalujete asi tak 50 polyfilů, tak by to fungovat mohlo, ale nebude to oficiálně podporované. Pokud to někdo rozjede v IEčku, tak budu rád, velmi rád doplním seznam těch polyfillů a potřebných kroků do dokumentace, ale nebudu IEčko zohledňovat při vývoji. No, teď jsem vás unavil tím teoretickým úvodem, tak se podíváme, co to vlastně znamená v kódu. Dobrá zpráva je, že to základní použití zůstává úplně nezměněné. Pořád mám proměnu Naya, kterou si naimportuju z toho balíčku, nebo pokud nepoužívám npm, tak ji mám dostupnou v globálním prostoru, ve Windows. Na událost DOM content loaded si zavolám inicializaci. A tím pádem se mi automaticky Naya navěsí na všechny odkazy, formuláře, které mají třídu Ajax. A úplně stejné API má i ta metoda makeRequest, která mi umožňuje ručně vyvolat nějaký Ajaxový dotaz a nechat Naya na něj zareagovat překreslením snippetu a podobně.
Ty změny jsou, jak jsem říkal, u událostí. Takový hodně kosmetický důsledek je ten, že všechny ty parametry, no, všechny ty properties, které události měly, tak už nejsou dostupné přímo na té události, ale v objektu, no, atributu detail. To je právě to, že ty události jsou nově instance třídy custom event, která je součástí DOM specifikace. A ta říká, že právě v tom detail jsou informace specifické pro ten typ události. Takže tady by ta migrační cesta měla být velmi jednoduchá, prostě ke všemu přiletím detail v té události a funguje to dál. Ne ovšem tolik, nebo ne tak snadné, nebude to tak snadné, protože najednou nemám XML HTTP request, na interně používá fetch, což znamená, že takhle. To je změna hodně interní, ale pokud používáte NIU tím hodně základním způsobem, tak se vás to nějak zvlášť nedotkne, ale jakmile si navěšujete nějaké vlastní chování na události NIU, tak už to můžete pocítit, protože samozřejmě už tam není třeba XML HTTP request dostupný. Takže tady sice přilepím ten detail, ale ono už té události není XHR, takže mi to zaloguje undefined. Na druhou stranu tam teď jsou dostupné trošku inteligentnější objekty toho fetch API, takže v requestu mám dostupné informace o tom requestu. V událostech, kde už je k dispozici odpověď, mám naopak dostupnou odpověď. A tady je hodně záludná změna. V tom event response dřív byl ten payload, to znamená ten objekt, který mi vrátilo nete, ten JSON sparsovaný. Teď v response, protože to tak dávalo větší smysl, je instance té response ve fetch API a payload je měné payload. Tohle je něco, co ještě v dokumentaci nějak víc zdůrazním, protože to je fakt velká breaking change. No a API rozšíření doznalo tak několika změn. Dřív to fungovalo tak, že to rozšíření mělo konstruktor, který akceptoval NIU, instanci NIU a pak případně nějaké další vlastní argumenty a registrovala se ne instance, ale ten konstruktor, což bylo takové hodně zvláštní, takže ve verzi 2.0 to rozšíření nově má k dispozici metodu initialize, tam dostane instanci NIU a registruje se přímo instance toho rozšíření. Zároveň už tam není nezbytné, abyste to rozšíření registrovali před inicializací. Pokud to uděláte po ní, tak se ta initialize metoda zavolá hned v okamžiku té registrace dodatečně. Příjemný důsledek tohle je ten, že to rozšíření najednou už nemusí být ani třída nebo konstruktor, ale může to být klidně úplně obyčejný objekt. Stačí, aby implementoval tu metodu initialize. Tak další změny jsou už fakt drobnější. Přesunula se událost interaction, tu nově nevyvolává přímo NIA, ale její podkomponenta UI handler, protože to tak dává větší smysl. Událost, která se vyvolává v okamžiku, kdy interagujete s nějakým tím elementem, který je označený třídou AJAX. A věc, která v té dvojce ještě není, ale velmi ji zvažuju a budu rád za jakoukoliv zpětnou vazbu, to je ostatně důvod, proč to tu mám ve slidech. Přemýšlím o tom, že odstraním událost load, která je taky takový pozůstatek z nete AJAX.js a připadá mi jako trochu kočko-pes, nebo je to taková událost, která tam do toho API najmoc nezapadá, nedokážu ji tam úplně zasadit a v naprosté řadě případů, nebo aspoň tak, jak to bylo původně zamýšlené, tak se dá nahradit tím, že neposlouchám na událost load, ale na událost po překreslení snippetu, protože v naprosté většině případů jsem já osobně, a myslím, že i spousta z vás používat ten load k tomu, abyste znovu inicializovali něco, co závisí na domu.
No a pokud se mi něco překreslí v těch snippetech, potřebuji znovu inicializovat nějaké skripty, které jsou na ty elementy ve snippetech navěšené. Tak ten after update event pro snippet mi připadá jako daleko vhodnější místo, protože tam navíc mám dostupnou referenci na ten element, na objekt toho elementu, takže můžu to pře tu inicializaci nebo reinicializaci jakýchkoliv dalších skriptů cílit na ten konkrétní snippet. A tím pádem by to mohlo být vlastně i výkonnější. No a zároveň ten load se dá neúplně jedna ku jedné, ale ve spoustě případů nahradit taky tím, že prostě poslouchám na událost complete, protože on se vyvolával jednak při inicializaci a druhak při dokončení požadavku, což ostatně dělá i ta událost complete. No, toliko k tomu, co Naiad 2.0 přinese a co vezme. A ta třetí otázka, kterou jsem chtěl zodpovědět, je, kdy to bude. Naiad 2.0 už, jak jsem říkal, finalizuju. Rád bych ji vydal v příštích měsících, to znamená v květnu, v červnu. Bude to záležet i na vás, na vaší zpětné vazbě a na tom, jak Naiad budete zkoušet. A spolu s uvedením 2.0 se samozřejmě nabízí otázka, jak to bude s tou jedničkovou verzí, protože pokud třeba fakt trváte na tom, že musíte podporovat Internet Explorer, tak buď to si teda nainstalujete tu řadu polyfilů a zkusíte tu dvojku zprovoznit, anebo můžete zůstat na verzi 1, kterou bych rád podporoval do 9. září letošního roku, aby to tak uzavřelo 3 roky její existence, protože ta verze 1.0 vyšla 10. září. Takže do té doby bude Naiad 1 ještě podporovaná, ještě bude dostávat bugfixy. Potom už ji zaříznu úplně a bude se dál rozvíjet jenom ta dvojka, kterou si ostatně můžete vyzkoušet už dnes, budu za to moc rád. Je otagovaná na NPMku pod tagem Next, takže pokud nainstalujete naiad@next, se vám nainstaluje už ta verze 2. Pokud nepoužíváte balíčky z NPMka, tak v GitHub releases jsou skompilované JavaScript soubory a source mapy ke stažení. Nějaké zdroje k tomu. Budete se divit, ale když jsem hledal na Google v obrázcích čtenáře v knihovně, tak mi to tam našlo samé ženské. Nevím, jestli to je nějaký personalizovaný výsledek z Google. A tady je odkaz na tyhle slajdy. A kdybyste to nestihli přeťukat, tak já ty odkazy pak ještě napíšu na YouTube do chatu po přednášce. Na GitHubu ve větvi Next je dokumentace ve složce docs, tam je upgrade markdown, kde je popsaná trošku, nebo trošku víc rozepsané to, co jsem tady dneska ukazoval a říkal, nějaká migrační příručka z jedničky na dvojku, co se tam všechno mění. Já bych rád v brzké době tu verzi, nebo tu větev Next mergenul do masteru, což bude mít za následek to, že ta dokumentace už pro verzi 2.0 bude publikovaná na webu naiad.js.org, kde je v tuhle chvíli pouze dokumentace pro verzi 1. Takže někdy třeba v příštím týdnu by se tam mohla objevit už dokumentace pro verzi 2, včetně té migrační příručky. Pokud byste vývoj na jejich chtěli nějak podpořit, navíc bezkontaktním způsobem, tak poplatným této situaci, tak budu za to rád, ale momentálně do té Naiady neinvestuju tolik času, abych měl nějakou velkou potřebu to monetizovat. Pokud fakt hodně chcete, tak se určitě ozvěte do e-mailu, něco vymyslíme, ale jinak samozřejmě je to open source a děláme to všichni pro exposure. Pokud neznáte Oatmeala, ale určitě znáte Oatmeala, protože nakreslil Exploding Kittens, tak doporučuju. A jak jsem říkal, dělal jsem si takový krátký průzkum toho, jak Naiad používáte
nebo nepoužíváte. A sešlo se mi tam zatím 41 odpovědí, tak budu rád, pokud se mi jich sejde ještě víc. Pokud si najdete pár minut svého času a ještě tam vyplníte svoje odpovědi. Tenhle odkaz taky hodím ještě do chatu. Tak, to je všechno, co mám na srdci já. To je Naja 2.0. Vyzkoušejte ji. Pošlete zpětnou vazbu, zakládejte issues na GitHubu, tak aby mohla skutečně vyjít v brzkých týdnech a měsících, abychom si ji mohli všichni užít. A aby se nestalo, že až teda vyjde stable, tak si někdo ještě vzpomene, a bych tam chtěl tohle. Teď je ta správná chvíle přicházet s takovýmhle požadavky, a ať se to tam ještě stihne dostat. Dobře, máme čtyři otázky, ale předtím ještě přece jenom podpořit, říkat, že asi finančně úplně není potřeba v tuhle tu chvíli, nebo respektive nepreferuješ to. Jak ti můžou teda pomoct ještě jinak? Můžou přijít třeba na školení? Jo, ne úplně školení NAI, ale takové související. Dokonce jedna z těch odpovědí v tom dotazníku od lidí, kteří NAI nepoužívají, nějaký respondent zmiňoval, že vůbec nerozumí jazyku mého kmene, že když v té dokumentaci NAI je nějaký import něco from něco, takže vůbec neví, co to je za jazyk. A že se asi zasekl v době jQuery. Takže přesně pro tuhle cílovou skupinu pod hlavičkou školení nás baví. Školeninásbaví.cz mám přichystané školení moderního JavaScriptu, kde právě ukazuji mimo jiné, co znamená ten import a vůbec, co všechno je nového v JavaScriptu, co všechno je nového v JavaScriptovém ekosystému. Ukazuju tam i webpack a jak si rozjet celý základní stack a JavaScript kompilovat a buildit. Pokud situace a naše ctěná vláda dovolí, tak příští termín by měl být někdy v půlce června v Brně. Super. Takže to jsou vlastně takové prerekvizity pro Naju. Pokud ji chceš používat, řekněme, jako power user, tak ano. Pro to základní použití si prostě stáhneš skript z GitHubu a vložíš ho do stránky a funguje to. Tak jo, tak pojďme k otázkám na chvíli. Používal jsem staré Nete Ajax.js. Jaké jsou výhody na já? Je to složitější? Používal jsem taky staré Nete.js a Naju jsem napsal, protože jsem chtěl něco, co nezávisí na jQuery. Takže to je takový hlavní selling point. Složitější neřekl bych. To API je hodně podobné, minimálně v tom, jakou sadu událostí vyvolává, jak se do toho životního cyklu, toho požadavku dá navěsit. A pokud žádné takovéhle složitější konstrukty rozšíření události nepoužiju, tak by na já měla fungovat vyloženě jako drop-in replacement za Nete Ajax.js. Takže vlastně ke všemu, k čemu dám tu třídu Ajax, tak se to samo odesílá Ajaxem a je to. Je to tak? Je to tak. Tak to je skvělý. Nevýhody na je oproti Nete Ajax.js, v tom se překvapivě shodli respondenti z obou stran, jak uživatele, tak neuživatele NAI, že jim chybí ať už v dokumentaci nebo někde jinde nějaká hotová řešení, hotová rozšíření, ukázky, jak co implementovat. Takže to je něco, čemu bych chtěl ještě věnovat trochu péče. Řeší nějak Naja změnu domu v rámci snippetu po jeho obnovení? Asi nechápu přesně otázku, změnu domu. Já myslím, jako jestli to jako nahradí ten obsah. Ale to jsem asi odpověděl i tou doplňující otázkou s tím class Ajax. Protože vlastně přidám class Ajax a ono se to celý udělá samo, že jo? Jasně, no ten základní feature set NAI je samozřejmě stejný jako u Nete Ajax, pokrývá to všechny ty věci, které Nete Framework nabízí, od snippetů přes nějaké pořešení přesměrování. Pro snippety, možná kam ta otázka míří, tak pokud v tom snippetu je script tag, tak na jeho vykoná po tom překreslení. A jak jsem ukazoval, jako náhradu té load události, tak vyvolává i událost jednak before update i after update pro každý snippet, takže
na ty události si můžu navěsit jakoukoliv reinicializaci nějakých vlastních skriptů, které v tom snippetu můžou být. Třeba různých Facebook widgetů a podobně. Super. Hele, bude dvojka přepsaná do TypeScriptu? Nevím. Už jsem to kdysi zkoušel, na něco jsem tam narazil, už si upřímně ani nepamatuju na co a nechtěl se mi do toho nakonec investovat tolik času, takže možná se na to ještě podívám, možná ani ne. Nicméně pokud nebude kód jako takový přepsaný do TypeScriptu, tak přinejmenším bude Naya distribuovat vlastní typové definice, takže pro konzumenta té knihovny, pro uživatele a ne pro vývojáře, tak v podstatě jo, bude to s TypeScriptem fungovat out of the box. Tady mám jednu jednoslovnou otázku. Bude k tomu jednoslovná odpověď, předpokládám. Bude dostupná v rámci dokumentace nějaká stránka se souhrnem nejzásadnějších rozdílů mezi jedničkou a dvojkou? Ano, už je. V té větvi Next v docs složce je upgrade from 1 Markdown, kde je to všechno sepsané i s ukázkami kódu. A až tu větev merginu, tak to bude i na tom webu na jajs.org. A poslední otázka. Počítá se stále s tím, že přímo součástí Naya 2.0 budou definice pro TypeScript? Jsou, už jsou. Takže jo, počítá se s tím. Super. Tak já se koukám ještě rychle do chatu. Čau. Čau, já ještě to. Taky zdravíme. Vypadá to, že další otázky už nejsou. Nic dalšího tady nenaskakuje. Takže já ti, Jirko, děkuju moc. Když budou teda chtít, tak určitě se mají přihlásit na školení na stránce. Doplň mě, prosím. Školení nás baví.cz. Výborně. A určitě pokud chcete podpořit Naya, tak vyplňte dotazník, pokud ho používáte. Ať Jirka ví, co jsou aktuální priority a na co se má podívat. Tak, já děkuji za pozvání. Pokud bude mít další dotazy, tak klidně do chatu na YouTube. Budu to tam ještě chvilku sledovat a zodpovím. A hodím tam hned teď za chvilku odkazy na slajdy a na ten formulář, dotazník. Super, díky moc. A ještě poslední otázka. Přijdeš na pivo? Kam bych chodil? Já tady zůstanu na pivo. Tak připojíš se na pivo, dobře. Rozhodně. Tak jo, tak díky. A zatím. Tak díky, zatím.